Vas-y, avec ça, vas-y. Hodný písek, no hodná. Oj, šikovná. Hodná houška. Hodí se. Chodinka. Šupy vodičky. To je fajn, víš? Hodná houška, hodná. Chcete tu druhou? Druhou vodičku, když ona už tady žádná není, opravdu. Taková šikovná. Tady je to špatný, veď. Tady je to špatný, když tady je to vodičky. Tady je to vodičky, holičku. Halí. Halíko, fuj. Pojď, pojď nebo půjdem dál. Až tady do vodičky. Až tady do vodičky, šup tam. Já tady jdem. A možná 26 kilometrů. Ať je hodný holíce. Pojď ti si, Čanko. To je letadlo. Jo, jede.